Čau, čau, čau. Včera je tady totální teplo, jako by přijde mi, kdybyste se probudil v jiné zemi, jakoby. Včera je tady naprosto krásně, nevím, jestli vidíte, kolik tady stupňů, když tak mi řekněte. 14. Ty vole, přemýšlím, jestli bychom si nechtěli dát jakože tady, koukej. Tady máš jako kavárničku, jestli až kavčovala croissant. Jako snídaně, jako snídaně? Jdeme nakouknout. Jak chceš? Jako já do toho storu bych stejně pak skočil, až si koupíme na pokoj nějaký pití, aspoň takovýhle věci. Já nechci, co tady mají. To je kavárničku. To je pták na hlavě, na rameni. To je ten pták, který jsem chtěl na ramena včera, ty. On ho venčí. Je do toho šopu, hele. A tady by kavčo dal. To můžem pak, no. To tam je většího ptáka, jak mi dva dohromady. To je možný, vole, jako. To není zas tak těžký. Ty, tak. Psi semka nemůžeš, ale holuby tady můžu. Projdeme tudy. Co děje holuby, hej? Vrku, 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 vrku. To ani nevíš, že jsem malý, jak jsem nějaký holuby. No, v nose, ale vole, možná. Na vesnici. Jo. Táta mi postavil takový... To až mě zkusí nějaký z nich posrat, kámo. Takovou budku a tam jsou holuby bílý, co měli takový, jako oni měli peří na noha. Až vždycky o víkendu krček a byl holubek. To je parčík, viď? Hodně dobrý. Ty vole, dívej se na ten Shining. Tudy asi jo, vole. Giorno. Giorno. Kámo, teď mají Velikonoce. Má akorát co, jak dívají co? Co, 16 euro vajíčko. Pojď mi, vole. Proteinové. Nějaký bio. To nás nezajímá. Dívej se, ale to je jak lidem. To je jak proteinová sezona v Lidlu, tady mají to stejný, vole. Kaj nějaký tady tyhle šunkyčky s nějakou, nějaký pršutek si vzít. Ty vole, to bys mi měl dal. Jako kvě. Pršutek nebo mortadelečku, kámo. Možná tady budou mít krájený, ale. A vzít si pečívko. Namyslíme to, namyslíme to. Kam tady fakt už mají rady na Velikonoce. To musíš vážit tady, s tím kámoš úplně nejsem. Ne, to je jenom nějaký určitý. Jo, počkej, oni to, jo, oni to mají na kila, kámo. No. Ty máš že 5 euro kilo. Takže ty si tady zadáš 36, a nevážíš si, kolik toho máš, to je pěkně skurvený, hej. Já, malý prosečka. Kámo, nedáme ke snídani, tady se dává takhle. Já bych dal. Ty vole. Já. Tak vezmeme flašu velkou normálně, ne? Tam ke snídani máme chlazený, jen prosečko. Dvě. To je jasný základ snídaně. Ne, jako jsme v Itálii, kámo, to nejde jinak. Vy jste vyspali, hele, od 6 od rána nám tam typek vrtal, jo, a ťukal. Myslel jsem, že mě mají jebne, hej. Vybará, to navážím. Vzal bych tady tohle, kámo, to se mi líbí nejvíc, tady ta bageta. Yes. Každému jede, nebo? Já tady zase nesmím, mi stačí půlka toho. Takže každému jede, no. No půlka, říkám. Jo. Ty si snížit na půl, jo. Tak s ním jedem. Pojďte tam. Netaš na to, ty tak kurva, tak jsem dopustil snad, ne? Ale bude to stát 1,35 euro, 30 korun. No a to ti dalo nějakou nálepku, nebo to? Ne. Váží asi tam. Potvrdil jsi to, nedali ti to nálepku. No, okej. Okay. Jo? Okej. Okay. Ještě. To nedělá nálepky, vole. Nevím. Aha, dělá. Co si dáme tady, co zalst? Dal jsem takový snečiček. I pro mě? Tak to ti dám, vole, ne, to je jasné. A ty vole, tady ty no, jako jejich jogurty, to je hrozný banger. Tady tyhle třeba, potom baleným, nebo to jsou rakety. Ale mě to stojí málo, ty, to jako, je vždycky lepší kupovat těch lokální výrobky, než kupovat tady nějaký zbytečný rysa a takový jogurt. Tak vem jeden, když to stojí hovno, můžeme ochutnat. To mě zaujalo tady tenhle. Jo, OK. Kaž. Tak já si vezmu jinej. To stojí, to je medový nějaký typ. Já si vezmu tady tu stračatelku, kámo, to bude insane. A tady ty jsou taky dobré jak svět. No. Tam je nějaký síličky. Klidně pátkou mozzarellu bych vzal. Za mě banger. Klidně no. A salamek, tady to pršuto? No buď pršutko a já si hodně ujížím na mortadele, vole. No tak vezmu asi pršutek. Lovičák bych vzal. To je jasně lovičák. Pršutek. Dal jsem ještě rajčata. Grazie. To platil? Jo. Čau. With the card, please. S ním strategicky. Těžký banger, hoši. Za celý ten nákupíček, a to jsme brali fakt tady ty malý balení, ne třeba jakoby výhodný nebo krájený, že jo. Salámy, brali jsme to v tom plastu, grazie. Což je vždycky dražší a ještě ty vody, všechno a za celý nákup borci 20 euro. Což za mě 20 euro 450 korun, úplně v pohodě. Otázka, lebo se tam chystáme do Milána, je tam veľa těch přistěhovalců, někdo mi vrál, že tam dost otravuju, ale my s tím vůbec nepotkali, že by nás někdo otravoval. Pak to náno. Ale jakoby jsou tady vidět, ale nepřijde mi, že by jako otravovali, nebo... A to jsme včera byli v těch nejrušnějších
místech. Doufám, že budete na stadionu ve Slavisickým. Na stadionu možná jo, ale předtím asi úplně. Ve Slavisickým kotli budeme, ale to je tak jediný, vole. Tady to úplně jako nefunguje, takže si oblečíš slavistický dres a jedeš na zápas. To máme napsaný. Milý Milane, dostavte se na obvodní oddělení Sartorini Ramo. A pan Brodecký, který teď zanechal hovno uprostřed vašeho bytu, bude odsouzen na doživotí a zechcání jeho madrace. Co to kurva miláš? Já mluvím o českým Twitchi, a ty? Já nemusím nic. Schoval jsi ty hračky? Co? Ty hračky jsi schoval. Jo, takhle. Jo, jsou fumivadle, jsem je potřeboval odhovnit. A bolí ti ta prdel nebo už v pohodě? Co? Jestli tě bolí prdel nebo už v pohodě? Ty pičo, tak mi bolí rameno akorát, možná tak. Tak to je trochu z něčeho jiného. Prcinka dobrý, Martí. Trošku dodřená. Zítra to musíme hýbli s tou madrací. Zítra to musíme víc promastit. Jak jsme tady to řádili. Ha! Snídaně, jak je možný, že prostě je 12.33 a mi neprojedete snídat? Já už jsem byl v práci ve škole. Byl jsem nakoupit a osouložil jsem moji ženu. Já to ti můžu říct jenom líbně mi díru. Počuvaj, viděl jsi to od té houpací křesla? Však jsem se na tom houpal včera tady. Na hatej. Když jsi maloval, vole. Jsem měl nožku přes nožku. A jenom jsem tam měl tu malinkou houbičku. Jdem žrat, ne? Ty magore. Dobrá? Tak mozzarella není dost tak aromatická, že by si s tomu měl čukat. Ale cítíš, že je dobrá. To je tohle? Prosečko, pršutko. Tohle je jedno z těch levnějších, co tam bylo. Tak to já jsem splatil, ty bych neočekal, že by zase něco drží. No, se kurva. Co tak řeklej, tohle brát nebudu. Tak kamo tam pičo nějaký stálo, vole 60 a to byl nějaký pakl obrovský a to stálo nějaký 60 Eček. To se kupuje do restaurací, podle mě. Ty vole, voní to ale bombasticky. Že? Seraper ty jámo. Čede. Na další nádherný a úspěšný stream z Milána. Děkujeme, že sledujete, že jste tu s námi a tenhle výlet teprve započal. Tak, napili jsme se na to, že si sundáš boty. Že to je jedno, vole. Kamoši, jsi kokot. Včera jste chodil celou dobu v tom, vole. Ale hovno, kámo, právě od prvního dne se vyzouvám. Ty vole. Je ten četík někam tady, vole? Kámo, to je tak skurvený ten stůl. Tohle mi stojí kár. Chceš vidět? Nemlaskej ale, hoši, my vychutnáváme. Nezajímá. Tohle já můžu, Jakube. Kámo, to ani nevíš, jak já jsem z toho, vole, odvařený. Měl račata ještě. Akorát nemám sůl, já mám rád slaný račata, že jsou posolený. Tak hoši, sorry, ale já nemusím nic. Jako hoši. Já to dělám naopak přesně, aby měl chuť toho salámu nahoře. Kámo, to je tak dobrý. A i ten sejra. To je dobrý, že bylo. Jo, a jak ti říkám, tohle je jediné, co ti stačí na ty snídaně. A to si řekni, že jsme si tady ještě vzali, víš, věci jako navíc. Na ochutnání. A to počkej, jestli budu mít ten expresu a tam dáme nějakou krájenou mortadelku. To se posereš, kámo. Zajímavý, že vždycky mezi prvníma moje storičko vidí hejtrys, ty vole, takže oni mají na ostrově, to nechci. Já nevím maso. Já to popíči, fakt to zrobím. Ale já věřím, ale já si to moc nevajbím. Tak bez toho je to lepší. Bez toho? To přebíjí tu chuť úplně zbytečně. Právě, že to dodá úplně takovou tu lahůdku do toho. Jako musím říct, že mi to překvapilo. Jako čekal jsem nějakou úroveň těch produktů, ale ta mozzarella vůbec nechutná, jak mozzarella u nás, a to pršuto nechutná, jak pršuto u nás. Proto jsme koupili jako to levnější ještě. Kámo, přesně. Ještě jakoby balení od těch plastů, že jo. Tam se úplně dávají takový ty, co... Nebo... Prostě, když to máš krájený, čerstvý, tak je to lepší. Celou flašku koupíš za 5 Eček a jsi nejvíc vysmátej. Zmrdáš se z toho jak prase. Já musím uznat, že to víno včera v té restauraci bylo fakt dobrý. To tak, ale oni mají dobrý. A nebo jiné stejné tady, jsme měli litr za oni mají, 18. Oni to mají vždycky v těch karafech rozlívaný. A většinou to právě bývají lambruska. A lambruska třeba u nás v Česku se nedají pít, protože lambruska se dělají z takových těch jakoby horších hroznů, víš, z té horší odrůdy a je to na hovno. Ale tady, kámo, když si dáš červený lambrusko vždycky v restauraci, tak je to těžký banger. Kámo, bublinky, červený. Dáš si karafičku, máš vystarený, vole. Banger. Hoši, fakt. Udělat si takovouhle homemade snídani. Za 500 pro dva lidi, 200 pade na jednoho, to si řekněte, že máme navíc jogurty, nějaký džusy, za 50 korun tady to prosečko, ještě třeba tady tohle je zbytečný, ale normálně by nás to vyšlo třeba
200 na jednoho za takový banger snídaně je za mě fajn. Tak co, Marťas? Pomale. Jak bys hodnotil snídaňku, kterou jsem namyslel? Od 1 do 10. 10. 10? Tak dobrý. Ty pičo. Čede, klap do chatu, 10 z 10, první Martinova Itálie. Díky. Ty pičo, tady furt někdo něco opravuje, furt klepe. Bych mu, puf, tady tomu typkovi normálně. Tam je chodba, vole. No to píši to nahoru. Mám jít pro kuště? Co? Já mu dám, vole. Napij se vody. Chceš vodu nebo ajstíčko? Mm-mm. No jo. Martin nemusí nic, on má prosečko. Já nemusím nic, vůbec si takhle obci. Kámo, abych teď, ty vole, bych to zalomil. Hoši, jedničku do chatu, dočte sleeping stream teďka. Ty krávo. To je jaký balón. Tak to seš blázen. Ty vole. Tak to čumím. Napěchovaný jak svině. Je halus, že vlastně ty na mě celou dobu nešáhla a najednou si tady dávala proseka, už na mě šáhla 3x během 5 minut, hej. Tak kámo. To mi tě jako vyhulit péro nebo co? Tak ty, když je to tvoje první pití den, vole, jsem se napil až potom, vole. Počkej, ty máš argumentovat to, že to tak není, a ne, že jste tvoje první pití. Já jsem přítulnej, vole, to nevadí. Přišla se hra, na co koukáš, nějaký casting? Prostě to kámo, bys tak normálně došla se hra, aby se on zatím zavřel, aby se zacítil trapné. Nebo ona přišla se hra, ta zatím notebookem. Kurva! A my dva tam prostě. A ona, na co koukáš ty prasé? Doufám, to jsou nějaký lesby aspoň. A ty to nazvedne a my dva tam na tom gauči prostě. A já, vole. Čus, jdeme. Fakt? Jdeme, protože kámo, tam už potom bude víc a víc lidí před zápasem. Tak pojď se na partiámo. Tak jo, dáme pánové, jedeme na stadion San Siro do fan shopu nakoupit nějaké věci pro sebe a hlavně pro vás. Pro top donatera dnešního večera. Který nemusí nic, jenom poslal peníze. Přesně tak. Jdeme SKS tribunu. Můžu vám ukázat lístky. Moje tady vlastně nosím celou dobu, vole, v baťohu. Sektor 355. Což když se podíváš, tak by mělo být tady. Tady tenhle vrchní vlastně, celý, co je, tak jsou SKS, zbytek je ACčko. Kolik je cena těch lístků? Tyhle myslím, že stály 20 euro. Ale my ho máme od Michala Zadáčo. Ono nešlo tak hlavně o cenu, protože tyhle lístky byly hnedka vyprodané. Oni moc jako nešli sehnat. Jsem si potřeba spravit koule, vole, a ty mě zrovna natáčí. To je jsi tam? Jo. A možná ještě balkon zavřít, aby se ho někdo nevloupal. Jo, ty jsi otevřel. Prej, na té fotce, co jsem přidal, vypadá, že máš 200 kilo. Píše to tvůj moderátor Smiley. Ne, to mám jenom velký záda. Hoši, já chápu, že mě cvičíte trapézy, ale Martin, s tím batohem, jak ho nosí celý den. Přesně tak. Akorát to máš post čerek checkout, vole. To je vajbíček. Přijde mi to i takový docela fotografický, že by si tady stoupil do prostě tu ulice, víš, a vyfotil si fotku. Pé, chápeš, jak model, vole. Co? Zase tak fotogenicky to není. Vypadalo to líp, vole. No tak když jsem tam nebyl já, vole, to je jasný. Kamera otevřená. Tady siesta neexistuje. Hello. Hello. Can I get one coffee, please? One coffee? Yeah. Here, yeah. Solo café? One water? No. Solo café. Uh-huh. Thank you very much. Tak, jdem si kafečku někde desnout. No jo, čede. Lava zů hezky. Ty magura, tak voní hezky. To je řízek, si dává kafe prostě. Mám nějaký rozmrdaný mobil. To je fakt dobrý kafičko. Jde mám vzít vodu sebou? Jo? Tak jde. Či seš to ty? Ti poradím. Thank you. Buongiorno. Can we get a water? Do water? Yeah, and the cold one. Yes. Yeah. One? Aha. Thank you. Grazie, ciao. Grazie, ciao. Sorry, ale nějaký vole víc domnatější pozdrav nebo jako rozloučení s čau. To je tak strašně sexy. Ono to podle mě vzniklo se nějak čau, ne? A čau se zdravili kdysi dávno námořníci, myslím. Vikingové používali podle mě čau. Čau. Něco takového. To je český čau, že jo? Hm? Jenže my prostě u nás máme takzvaně naschle. Chápeš, že jako ten typický naschle. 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 Víš, že to je prostě úplně, to slyšíš z toho. Grazie, čau. Hm? A u nás, díky, naschle. Prostě úplně, jak je to nasraný už jenom. Jo,
tom pozdravu a poděkování. Že za 15 euro tady jezdíme, kámo, 3 dny. To je za free. Jaká reklama, ne? Však to je ten? Čistá fantazia, fanušíkovia. Měm váš budoucí prezident. Co ti jebe? To seš blázen. Nejlepší bylo v Tajvanu, když jsme jezdili metrem, tak tam nesmíš pít prostě v metru ani nikde. Tohle všechno tam je zakázané. A my tam jako největší prostě barbaři, víš co, chodili jsme s pitím a pili jsme prostě. Klasický turisti, víš co. Jenom kolik stavek, 4? Ne, to jedeme. Hodně. To je dost. 4 to jsou, do toho my jdeme až za to, až za centrum. Předek na vás působí italský metro. Hlavně to dneska půjdeme jakoby 4x, tam zpátky, jo. No, když půjdeme zpátky, budeme rádi do toho. No, možná půjdeme pěšky, jo. Ze stanice. Tým má kvarec. A nebo půjdeme někam pěšky a pak ubereme. Trip, vole, přes celou tu, vole. Přes celou kvále. Tam má ty Italové jméno mé zlost, všichni si vstoupili do dveří, kámo, i kdyby normálně nemohli pak vystoupit. To se před tlakem, vole, dneska. Tak ona je odpoledne, víš? To najde lidi z práce nebo ze školy. Vystupujem. To je vystupujem už všichni, vole. Klasický přestupní stanice. To by si ženská si kouše nechtěte, vole, a hlavně, že má nenabudné noha, že jsme jako banci, ale... Jo. M5 tam. To kdybych se toho docela nebojí, kámo, Mikinu Arsenal. Tak. Jako nebojí se toho. To můžeš, to nejde úplně. Kamo, takovýhle jsou nejhorší. Co? Kamo, když jsi sám a máš třeba, vole, Arsenal Mikinu, kámo, neudělal bych to ani na pičo. To jako se někdo může vyhlídnout, zase jsem takový sádes. Jsem si všiml, že tady je dost Asiatů. Cože? To je dost Asiatů. Jo, víš, ale takový lidi jako studiu pracují, že to nejsou jako turisti. Kole, Kikings, že tady se potkali úplně ručičku hnedka, hej. Víš, to jsou takový ty fejky, kamo, to máš takhle dealerák mezi prstama, to znáš, ne? Jo. Máš takhle dealerák mezi prstama, druhý malové, a ty mu jakoby dáš si spolu dealerák, on dělá z vrcholové. Tam je i trip, my potřebujeme. A tady to píše, vole, je to stejný, vole, takže nevím, asi to je jedno. You sure, že je tady? Jo, jsem sr stadion. To je hrozně studentů, ty vole. Tam bude raketa lidí, kámo. Už je tady raketa lidí. Kámo, dneska to jezdí dobře, ale... Jako, lidi se nebojí, ty vole. Ne, však o co jde. No to je nějaký realitační tým, pro mě. Aby hrotili jenom nás, tyhle. Kolik jedeme? Až na chvíličnou, vole. Čet, pokud dneska slaví Urovin, vole, tak vám říkám, že se nedostaneme ze stadionu, tak do 1 do rána. Ale hovno. Já ani doufám, že uvidíme góly. To bych chtěl. Teď to nebude kámo 0-0 do 70. A pak, že 91-0 GG. Ale kdyby to bylo slaví, ne. Vystupujeme. Vyšel? Jo, jsem se do stadionu a všichni se půjdu konečná, vole. Teď jsme tady dáme pan Westerady. Je přepsaný title. Typ, jak má tu white bundu, jak se o něj bavil. A to je fejkos. Když na druhou stranu, že má Dankos a... Dobráno. To je hodně popíče. Všetko, kde je ta white bunda. Ten bomber. To je kolabo white s ACčkem. Tu tam určitě by nebudou. Co to tam, kde to koupil? Tady už mají ty. Šály mají. No, však jo. A to koupíme tam, tam Afika. Přetel už mají šály tím pádem. Tady tyhle šály... Tady šály jsou raketa. Vole. A třeba je tohle Afiko, vole, ten. Se podíváme. Všetko, kde? No. To bych koupil, vole, ne. No to vezme tam. A myslíš, že tohle není Afiko ten? No asi bude, ale chápeš. Čili tady tahle šála dneska pojede do Give. Ale to je vyloženě šála, kterou koupíte tady, nikde jinde koupit nejde. Ani nejde o Afiko Hněláně. Jde jenom tady na stadionu. A hlavně... Já jsem zvedal na ten Afiko, co je ten fanshop. Čím na stadionu. No, aby jsme ho našli. Je tam, jak jsme byli. Jo. Za bránou, jo. Takže skam jo, dívej. Skam real time. No, navázal mu náramek. A jak mu to naváže, tak bude ti prachy. Víš? On ti to namotá, že zadarmo a pak klasický voser. Jo. Víš, musí dávat. On to namotá na ruku a potom musíš dát hlové brácho. Jsme tady dámy a pánové. Bahaj to nenamotá. Wales.
Holky jdou, vole, z Walesu na fotbal a typu už je tady skamuje. Teď je stánku, budeme raky. Přemýšlím, komu všemu vezmeme šálu, ty vole, komu by to mohlo udělat radost. Určitě to dáme za Toxic Pointy dneska, dáme na mé výkřiční giveaway, dáme to top donatorovi a že bych vzal ty vole i tátovi. Nehledě na to, že jak říkáte, že to je jedna z posledních sezon, kdy se tady hraje, potom bude rekonstrukce. Je to tak. Obrovská. Ale se nevypadá, že by byl jako nějak starý nebo to. Kámo, teďka prostě, jak tady skoro nikdo. No. A už jsem přijedem po druhý, Kipo. Tak tady bude nejvíc lidí na světě. Kámoš, tady bude 70 000 lidí. Ty vole. Čím, že jsme nakoupit tady těchto stánkách, nebo? Já nevím, jestli to jako, a tak jako to bude taky official, jako. Určitě to official, no. Mají taky ty šály, že jo, a to. Jo, ta šála je fakt hezká. Je top, je topová. S tím datumem, yes. Distancí, do všecka. Jen si projdeme a jo. Těch šál mají milion, ty vole, jako acičkové. Jsem na fotečku tady, my jsme tady. Ty vole, natisknou ti to aj s jménem, kámo. Ty co? Kde? Mají tam tisk na jméno aj. Jo, vidím no, na dres. Ty krávo. Jaký dílečka tady, kámo. Je všichni stejný, hlavně to vidíš. Jo, jo. Když je to ofiko, tak je to stejný. Ono to je dvojbarevný. Čet. Ono to je na jedné straně červený. Kukli, tady je to červený a tady to. Thank you. Thank you. Only 50? Hmm, 50. No, to bylo 15. Líči, co? No, to bylo 15. 15? 15 bylo, jak jsme byli, vystoupili z metra. Ne, vole. Já si myslím, že jo, brácho. To je málo moc. Ale je to dvojbarevný chat. ACčko má jakoby víc červenou, tu jejich klasickou, a Slavě má víc jako rudou. Ty mají herníčko za tak. Tohle je takový official merchandise, vole. Za 15 euro, vole, ta šála. Teda? No to tam máš? Já jsem ti říkal, že to za 15. Tak to je, vole, dobré. To je úplně super. To je luxusní cena. A tady mají hlavně jiný. A vidíš, adresy mají za 140, takže to budeš mít tady s potiskem za raketu. Dejme ti dresu, ale raketu, protože tam ještě v košíkách. Kamu mít domácí dres, vole, jejich. Za 140 ještě se svým jménem, tý píč, vole, raketa. Your name. 18 Eček si připlatíš, když tam budeš tít svoje jméno. To jsem tady, když budem brát. Mm. Mají ty přívěšky, co jsou. Jo. Tak je cool. Češi, že dostali z kam. Chlapi, nenechte se okrást tady. Hnedka vás okradou, to chudáci dosti, že dobře to udělali, vole. Dostali za, kamo, za 20 Eček takovejhle, vole. Páseček na ruku. Oni to namotají ze 6 nitek, no, ještě z těch, který tady odpadají z těch šál, vole, po zápase. Pak to dají celé rodině na ruce a chce 20 Eček. Chápu, že třeba nesleduješ sociální sítě a neviděl jsi nějaký videa a takhle, to jsi podobně blbý, když si myslíš, že ti to chce dát zadarmo. Jako. To je jak ty růže a tak, a to už tady 100 let prostě. Jakoby... Tak oni ti to nejdřív dají na ruku, že jako jo, vem si to a pak za tebou jdou a řeknou až... Ale některým to nechávají zadáč, jo? No. Ty veškoda, že nemají tu vlajku, ty se nenecháš, jo. Tu vlajku, kdyby měli. Hmm. Jako předělenou? No. Hmm. Půl na půl. Kamal, něco je ofiko, něco mi přijde, že není ofiko. Jo, ale nás si budou všechny mají tady tiskače na to. Ale tady mají jinou schálu, třeba černou a bílou. Kde? No tady, vole. Nebo ona je možná z druhé strany. Ne, to je z druhé strany. Jo, tak ona je z druhé strany. Jo, ona je černá a bílá z druhé strany. No, čest. Tak hoši, nebrečte, tak to je úplná popíčovka. Tak to je banger. Kámo, to je poprvé, co to vidíme z druhé strany tady, vole. To je banger. A tady mají taky za 15, to mají všude stejně. To jsem čekal dražší teda. Tím pádem z druhé strany je bílá a černá. Jako ta jedna šála toho Interu Milan, tam to je docela vohubu, vole. Nebojí si nic. No, tady ty mikiny italský jsou hrozně popíči. Hmm. Tady ty Milano italský. Ty vole, jsou cool. I dneska budu hrát ty červený, ne? Ne, hraje se ve třetí sadě, když hraješ poháry. Nevím, jakou oni mají třetí sadu, popravdě, kámo. Nemají to růžovou fialovou? Tyhle, to jsou možná hosté. Možná takový ty all black, nevím, kámo, fakt bych kecal. Dívej se. To je magnetek. Ne, tady máš na výstavku. Uh-huh. To je cool. San Siro, kámo. Hello. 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 Colo 10. 5. Aha. Yeah, okay. Stadium 10. And bigger? 15. Cost 5. Aha, aha. Thank you. Cool, cool. Hej, ty šatovku nejde. A všechny. A je tam ten poštářek těch ďáblů, že jo, tady dívej. Jo, jo. Jako tohle mi dává hrozně tady tahle. To vypadá hrozně dobře. Ten? No tady to máš, jo. Tady dívej, Martis. To vypadá hrozně cool. Já jsem to si na to koukal, když jsem byl v tom ofiku, ale to není úplně tak dobrý materiál. Jo? Ale je clean? No, ale ty policajti tady jezdí v jakých autech prostě.
malé Fiatky. No. To jsou to, jinak oni mývají Alfy, že jo? Státní. To tak tady máte stadion z druhé strany, koukejte. No, to je obrovský. A tady tohle spirálou jednou. Půjdeme dneska nahoru. Ultra. Koukejte na ty. Na ty spray. Kamo, dneska to tady prostě vypadá úplně jinak než včera. Je to přesprejovaný, že? Ale co? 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 Mně přijde, že to je přesprejovaný, teď jsou čerství. Ne, to tady bylo včera. A i tam ty. To je, my jsme šli včera z té druhé strany. Ne, bude off-stream, čili my nemůžeme streamovat zápas, to je na ban. To nejde. Jdem tam asi, ne? Bo? Je to, že bude konec. Tady bychom podle mě šli úplně pak daleko. Půjdeme tam na ten začátek, kde jsme byli předtím a koupíme. Čili je cesta jasná, projdeme tohle, nakoupíme merch a půjdeme pomalu zpátky na hotel. To akorát tak vyjde, že budeme tak pět na hotelu a my si dropneme věci, dropnu baťoch, převlečeme se a jdeme na fotbal. Protože ten stadion není starý. Teď se na to podívej. Jako když se koukneš vole třeba na teďka nový Santiago Bernabeu, tak to je jiná písnička. Ty je tady vidět na stadion, jestli to uvidíte nebo ne. Tyba, kde jsme? Tam jsme začali. Jo, jo, čili stoupnu si tady a ukážu. Ty vlastně to vypadá mega dobře. Koukejte čet, tam je ten ďábel, jak škrtí toho hada. Yes. Tohle je jeba. Snupe zapozuj, pak si to vytáhneš ze streamu. To dáš na Bellinghama. To je belly goal. Jako kámo, je to tady hýuček svině. To je insane. To je obrovský a hranice, večer víš. Hlavně kam, jak to bude vypadat. Bych udělal večer, až to bude nasvícený a všechno, víš co? Yes, yes. Vidíte to, ty vole, vy můžete být u toho, u těhle zážitku, kámo. Jako tohle. Díky téhle kameře, to je prostě... To je insane content, jako extrémní. A ještě se můžeme nechat ojebat pro stream. No jasně, chceš? Děkuju. Děkuju, ty veku česky. Čau, ahoj. Čau. Jo, zpravi. What's up, sir? No, thank you. No. It's awesome, but have a good one. Tě vyfakoval, jak jsem ho točil. Jo? Ty pičo, to jsou dobrý klobásy. Kam, jako voní to jak svině. To si nekoupíš tu jednu klobásu, ne? Tak tam má vole 2 metry. Ono se to bude krájet, že jo. Ale ta italská klobása bude dobrá jak prase. Ale tady dáme fotečku. Yes. Tady to bude vidět nejvíc. Hej, tady to bude úplně nejvíc, takhle. Takhle si někam stoupni a tady úplně bez stínu a bez lidí. Se musím radšit, pičo. Půjč mi brýle, vole. Ne, já budu v brýlích. Jo, tak tohle je na hovno proti tomu slunku. Kam to stejně nejdeš, ale vidět, víš co? Tak tam se tváříme jako pejkrata. Tam se počkáme, vole, do ty důchodce, tam máš bez lidí. To je fakt, tak teď mi pojď ty brýle, když se nefotíš, vole. Ty jsi tupec. Tak jak tupec, když asi nebudu se tam tvářit takhle? Takhle tam máš důchodce vzadu. To nemá, vole, stanec jak svině. Pojď. Vyfotím, vole. Ale ti důchodci jdou do píči. Já je nebudu tam fotit, no tak jsou tam. Kam, ale ty máš top, jako je tam stín, ale. Jako můj, když fotím, ale tam máš úplně jsem dal, abys tam měl jako celý ten stadec prostě. Ne, vadí, jdeme. Jdeme nakoupit ty věci. Yes. Co mi fotočku? Jsi pešovský? Jako nechce se mnou otravovat. Tak jo. Tak co chcem teda? No, mám ty dva dresy, dva ramčo, jestli mají. Jo. Can I ask you, how much for Giroud dress? This one, no? Yeah, this one. $150 the t-shirt and $50 for the name, so it's $155. Yeah, all. Takže tím jmenem tam si můžu dělat více mi cokoliv, oni to budou dělat. Jo, no za jméno máš, tam to máš napsaný teďka, teď to vidím, že za jméno máš plus 15. Oni to jsme teďka dělají. Jo. Můžu zeptat na ty piny, ty mají podle mě tam vzadu. Mají tam, tam to možná bude pin. Tak ty potkáme trenéru se ještě. No, taky se nakupuje ve stanečku. No, can I ask you, do you have a pins? Yes. Yeah. The third one? From top? Yeah. Ty jenko seš na streamu, doufám. Is it pin or no? Yeah. A to ještě? Yeah. Okay. And oh, you have only, yeah, this is pin. Only this one. Takový hrozně popíče, kámo. A ještě z Champions League. It's pretty cool. To já určitě vezmu. Za 10, já taky. Já to vezmu kamošem. So can I ask you, I would like to take how much is for this? 10. Yeah. So I would like to take 5 of these. 5? Yeah, 5. And I would the flags with Slavia Prague. Okay. And you have only this one, right? Yeah. And do you have something like different? Where is the something like special for this matchup? Or only the flag? Only this scarf. Only this scarf, yeah. Nothing else. Okay. So I mean not you are right. No, it's not flag but scarf. So 5 of these. Yeah. And kurio jsem těch šel. To kam se to ještě, je ten tým v tom chatu. Vždycky 4, já jsem kurio 6, 7 těch šel. 8. And the scarves are for 15, right? 15 each. Yeah. So 8 of the scarves. 8? Yeah, 8.
Tím, že bych vzal jeden dresík, jakože pro tobličko. And they are white and black from the opposite side, right? Yeah. Yeah. They are the same, all of them. Yeah, yeah. Okay. Can I check it? Kam ho ještě nestěl odepisovat. Ty pičo. Kam ho ne. Ok, so I will take them. Čus, ahoj. Nazar, Lukaso. Nazar, brášku. Ty krávo, čus. I will take this. And I'm thinking about the jersey, you know. Oh, okay. But I will play this one. Yeah, I have time. So there is nothing else special for this matchup. Only this scarf. Okay. I'm good. Which one? What kind of bags? What is better? V pohodě. I don't think so it's gonna be. Jo, v pohodě. Čau, ahoj. Fit for this. So this one here. Jako dole mají prej větší výběr, tam už by podle mě byly no, jako normální piny, yeah. Ale tak tenhle taky stačí. Dole v tom podchodu prej. Aha. Yeah. I take it from my community because I'm live streaming right now, so it's gonna be like live streaming. Yeah, yeah. You can say hi if you want to Twitch. Yeah, on Twitch. Do you know Twitch? And do you know any international streamers on Twitch? Only Italian. Only Italian? Yeah. Do you know Washout? I don't think so. Washout. No, I was playing with him PUBG. No, I know only Cabrone. Cabrone? And what they are playing? Chill out, what they are streaming? Ty vole, už teďka jdu na piču. Já už ani nevím. Casual streaming, okay. Už se to plete, kámo, ani nevím, co chci já, hoši vole, protože... Valentino Rossi? Yeah. Somebody's writing it. Lagaronci Cruel. Like Rossi. Probably, yeah. And diretta su Twitch, i commenti della sua community sono Valentino Rossi. Okay, thank you very much. Bye bye. No, teďka musím já to dát, co já potřebuju, vole. Hi, so please two shirts. No, koho že chce, je Giroud, large ones. Tim Magora. Authentic is 140. Yeah, so unauthentic. Yeah, two shirt large. Yeah, too large. And I will please... Kladu poručovat, jak někdo nechodí no, v metru a tak. Packing Jesus tip 50 českých korun, legenda Panther Bishop. Packing Jesus tip 50 českých korun, legenda Panther Bishop. Žirut. Jste idioti. Yeah, tu žeru. Co pak ještě? On chce tu šálu, já chci taky jednu šálu. Pozor, What? You want the patch? Yes. Serie A, Champions Europa League. Myslím, jestli tam chcu ten, jestli tam chcu beč jako na to. No. It's záleží na Romanovi. Ne, to je příplatek na to seru. Teď jsem se koukal na ty ceduly. Šály mám nakoupený na GeoVS. A zároveň k tomu hodíme tady tenhle pin. Then please, free pins. Kurva, jak se řekne šála? Scarf, ne? Scarf, jo. Yeah. And then two scarf AC Milan versus Slavia Praha. Yeah, two. Bude dneska výhra? Co? Bude dneska výhra? Dobrý výstavek, hlavně. Dobrý fotbal. Dobrý výstavek na úrovni. To by se hodilo. My jsme se včera bavili na hotelu s Tomičem a taky říkal, no, že remiska by byla paráda. Snu klasicky už nahodil v lidičku. To doufáme, musí to být. Myslíte, že bychom si pak mohli udělat fotku? My tady streamujeme a byli bychom rádi, kdyby... Streamujete, jo? Jo, je to tak. Celý výlet z Milána, no. Nějakých 800 lidí teďka, všichni nás jsou vidět společně. No, Děkujeme moc. Děkujeme. Hodně štěstí dneska. Dík, ahoj. Budeme se taky ještě fotečky. Jasný. Vyfotím šest. On tě vyfotí, on ti to pošle. Já tě vyfotím, jo. Yes, máte to. Děkujeme moc. Máme fotku s Trpišovským. Pogu. Tyhle, co víte? Pogu? Spamujou. Co? Že pok? Jo. Kamu, ale podpis našeho jsme mohli dát, ty pičo. Podmíš to, prosím tě. Jo, jasně. Tadyhle za to většinou. Jo? Luxus. Yes. Dobrý. Tohle taky jo? Jo. To je vole. Ono, lidi na streamu je hodně. Udělá někomu radost. Jste moc hodnej, děkujem. A poslední. A poslední. Moc se omlouváme za vyrušení, jo. Strašně moc děkujem, jste zlatej. Díky. Mějte se hezky. Na samou. Tři podepsaný šály, kámo, odsud před stadionem, na zápase, před stadionem, od pana Trpišovského a je to ještě na streamu. Borci,
top D. Víc jsem nechtěl, dal jsem 3. Jakože, jako už teďka to bylo, už se divila i u té druhé, vole, že ještě další, vole. Jako je to mega, vole, otravný nebo to, že jo, takže. Hello guys, you are awesome, but thank you. No, good luck. No, thank you. Hodně to tam dál, vole. Take it. Where you come from? From Czech. Very nice. Take it. I don't want it. Thank you. Your brother, my brother. I am not from Senegal. No, I don't want it. No. Thank you. Že I'm not from Senegal. A kdyby ti řekl, no shit, Sherlock. To vám to poškrábal? Trenero s Majkliček. Jo. Ale mi to ještě, já se domluvím s M-team dneska. Oni, ty vláta vždycky. Počkej, já napíšu M-teamu, jestli by mu nemohl hodit šáličky na hotel. Abych... Jakože rovnou, že by to cvakli. Teďka no. No tak před zápasem asi nebudou podepisovat, vole, jako úplně. No to je no, já bych mu tam nechal být, pak by mě to dal v Praze, víš, jo. Jo. Michal, prosím tě, jedna otázečka pro mě, že takhle ruším před zápasem, klidně mě pošli takzvaně do píči. Co? Jestli bych ti nemohl hodit nějaký dvě přišály na recepci. Trpišovskýmu, no a dejte to tam do kabiny, prosím vás. A že bys tam třeba podepsal, případně kolovat. Někdo třeba z tvého pokoje nebo tak, nemusíš jako obcházet všechny kluky, určitě nechci tím otravovat. A klidně bych to nechal až do Prahy, že bys to až třeba po zápase nebo zítra, abys neotravoval a zároveň já bych to potom od tebe pick-upnul, jak bychom se potkali v Praze. Díky moc. OK, tak to máme nechat na recepci, Michal si to vezme po večeři. OK, mají 17:30. Tak tam jdem zase. Jdeme na hotel, necháme tam, asi ty 3 šály, ne? Víc ne? Jo, co víc. Ty, co už jsou podepsaný. No, přesně. Necháme to Michalovi na recepci ty 3, ale já přemýšlím, my jsme šli ty vole na ten rekrut. Jako na ten pochod? No, ale jenom vyložit na začátek a potom jsme jeli, protože my to máme stejně kam, 2 zastávky. No a tady jsme na hotelu. Policajti klasicky tady. Ty ještě spotli kámo a to bude problém, čekuji, jak tě oslovi. Je, vole, a já jim řeknu co? Co? Hovno. Řekni, že jdeme na recepci. No však jo. Že neřešíme nic. Buongiorno. Is it possible to let you 3 scarves here and Michal Tomic from Slavia Prague? Okay. Gonna pick it up after the dinner. Okay. Okay. Are you going to leave all these? Yeah, all these, all 3. Okay, could you please leave the bag inside or no? No, I need to take need it. Yeah, because I have like remaining scarves there. No, and o tom můžeme se jednotit teda to do toho, ne? Jo. Or maybe we have the second bag, so we will... No, yeah, we will... I mean, all good. We will keep it in tak to one. Předej. So... But he knows that he needs to pass. Dej to ke mně. Yeah, he knows everything. Mám so just... I just need you to write your name here. Sure. Yeah. My name or his name? Your name. Your okay, name okay. Here, and then he's going to pick it up. Tohle jsem, že? Jo. Okay, so give it inside. And yeah. Your name uh-huh. And his name that he's going okay. To pick it up. Okay, it's not up till. Okay, thank you very much. So who is the person who's going to pick it up? My name is first and this guy. Michal M.T. Tomic. Okay. M.T. is his nickname. Okay, Michal. Okay. Michal, yeah, Michael. Okay, thank you very thank much. You. Have a good one. Bye-bye. Bye-bye. Nebude slavistický autobus koupí začet. Tady odsaď pojedou kluci. Tak to je hroznej úkot, kámo. Oni to mají natočený jakoby na druhou stranu, či? Cože? Točně z druhé strany by se mohli podívat. Jo, oni tam mají korál, nebo jako toho, banner. Tak pojďme z druhé strany. Yes. Martias, líbí se mi, jak holky na druhé straně nikoho nezajímá, že tam tancují holky prostě teďka. Co? Holky tady tancují prostě pro cash a všem je to úplně prdele. Neřeší nic. Všichni čumí jenom na fotbal. To je dobrý úlet, už ti to jde? Yes. Ve Slavě je fakt policie.
To je záběr v pohodě, ne? Ještě jak je to na svícení, tak je to drahle. Blade v tom kotli, hnedka v první řadě, vidíš ho? No, to je z toho pak se přede mě, ta halus. Obrovský díky za těch 9000 korun, kdy blázní. No to zrovna, když to vypadlo, jak se poslal. Thank you.
nástroj špatných zpráv, ale nestačilo to, tak to bylo lepší. Jak se to balí, tak Dan? Vincent. Jako hodně... Cože? Tam je Jurečka. To je černeta. Jo, vidím, vidím. To má třeba tak 10 bodyguardů dokonce. Jako kolem něho je to nebezpečný, to nežená. Jakože sorry, ale před tou katedrálou, to je... Dášek, je nasvícená to... ta katedrála, víš co? To je extrémně insane. Jakože jim to chtěli zakázat a pak, že jim to víš co povolili, to je mega cool. Kámo, tady jsou ti ti, ne? Cože? Jsou ty fotografové tady, co pick-upujou ty lidi. Jo, je to možný. Hezké oblečení. To bude na TikToku z miliony views za chvilku. Jo, klasika. Sir, can we go in? No, I'm fine. Why? Because there is the ruling council. I know, we are with them. Okay, you have to go to the other side, where is the phone. Okay, okay. And which one? Which entrance? Which entrance? Okay, okay, thank you. Smith Street. Co? Že hooligans. Jako dole? No. Jakože koho? Slávky nebo? No z Hlávky. Asečka. Slávky, já jsem řekl, že jsme s ním a on... Tak máme jít rovně. Kam jdem teda? No ale proč na druhou stranu? Jo, jsou tady. Co? Koukej. No já jsem neviděl. Jaký je průvod? Proč tady jdou lidi, ale? No můžeme jít jiná. Jdeme in, či? Co? Jdeme in, nebo? Taky řekni, vole. Že jsme slávy s tím, vole, řekni. Sorry? Sorry? But I can go in. Can I go in? I'm with them. Why no? What do you want to see? No, I don't have a like. I'm with them, I need to go to inside. With them. Stadion? Yeah, yeah, to stadion. Thank you. I'm with him, yes. Thank you. No ale my vole potřebujeme jít na druhou stranu. No a není to tohle vole. Jdeme a najdeme kam to. Nechceme s něma, abych se na druhou stranu vypiče. Nás navádí tady, abychom jeli s něma. A to ukecám. Já do piče. Ale tam, vole. Yes, thank you. To je GG. Kámo, do prdele, kam jedem? Kámo, ale tuka se naše, ne? A já mám tady ještě tašku a co byla do píče. Hej, to nejedem s nima, to je blbost. Nem potřebujeme. Potřebujeme se kde prava, ne? Asi jo. Sir, can I ask you, can we go in here? No. Why? Yeah, I know, we stayed here, but we need to drop this backpack and going back. Why? For the security. And the opposite train is not coming. No. But we need to go to the Corrento. No, not Cepo. What is that? No, not Cepo. No, on se tady statuje. A to jako nejde metro na druhou stranu. Já se zeptej, jakoby, víš co? No, já mluvím hodně. Jsem mohl jít ubrem, že jo? Co? Jsem mohl jít ubrem, ale tady jenom chodí ženský prostě. A chodí lidi. No, protože vystoupili. Já tam piči, já jdu. Non puoi stare qua. Okay, okay. Okay. Ah, non c'è. Non c'è.
čo to stíli vůbec. Ty piče. Kámoško, to... S tím nesouhlasíme. S tím nesouhlasíme, čade. Měl tam si napsat. Už můžeme zpátky, ani není. Jde zpátky. Co vám to pomůže, vole? A nebo? Co vám to pomůže, když potřebuje tam, vole? No, Uber se mohl jet. Já se rozeptat. Sir, can I ask you, for how long? Yes. For how long? How many minutes we need to wait? Like 10? 15? 15. 15? Ok, we are going to pick Uber, thank you. Víte, ale nechápu, protože oni zavřeli oba dva směry, jakoby. Nevím. To nedává smysl. Tak asi, aby nečekali třeba na druhých kolejích, víš co, jakože ACS. Ale my můžeme dojít na Missouri. Jako zastávka jiná? Yes. No tak jdem. Jako když jsi to tam zkoušel po druhý kámo, už byl docela napérovaný, vole. Jo. Ty krávo. A viděl jsem, že mě bouchačku, ty ostatní neměli, jak jsem radši říkal, mám piči. Ty druhý neměli, to byli jenom sekuritáci, tam nebyl nějaký polný policajt. Víš, že oni to většinou mixujou. Co stalo? Kámo, celý skurvený metro jsem to nejde, takhle mě nadlo na piču v životě. Byl pičo. Takhle mi nebylo. Kámo, jsi tak červený. Kámo, je to hrozně. Ty vole, ale víš, co bylo lepší, to ale zhuklo. Že ty jsi čuměl kámo do té kamery, ale všichni začali čumět na mě, protože já jsem koukal do nich. A všichni na mě začali čumět, úplně celý to metro. Já si jak zrudnul. Ale na mě, tady co jsou zajiště, všichni se otočili. To jsi nebyl ty, ne? To jsem nebyl já, kámo. To kdo si tam pustil, ne? Slyšel jsi to? Vyslyšel? To co bylo? Tam se na mě děda pustil nějakou záložku, kterou tam měl nachystat. Všichni se vám bojí, že to nebyl já. To už na to do šesté strany, tak. Tak to máme ještě dobrý, kámo, co vám tady hrálo. Pokudeček. To má nějaký žváro. Poslouchej to žváro, prostě nám je tam 2 gramový. No kámo, to je kanodex. Kámoško, tak to kdyby sfouklo, tak ti říkám, že se odfouknu na jiný Mars. Jako nedělá připadala, to nemáme ani v trenclí. To já ne, teda jako rozhodně. To nemám ani v trenclí, tohle. Ne 2 gramá, vej. Neřeši nic, víš co. Strašně moc vám děkujem, že sledujete tyhle streamy z Milána. Tohle byl den druhý. Ještě minimálně další dny budou před námi a díky vám tenhle content jakoby může probíhat, jo. Komu dáme hosta? By to dal Terce, jeden tým, vole, ne? Dlouho si nadával, či? Dito so, ty si dával dřív, no, to je pravda. Zdravím editora. Krasa.